Dobrý večer, vážení přátelé. Vy, kteří jste sledovali náš program, tak víte, že dnes tady měl být jako host Svobodného rádia Studia Beta slovenský poslanec Milan Mazurek. Bohužel to nevyšlo. A já tedy moc a moc děkuju panu Martinu Kollerovi, že tak rychle reagoval na moje zoufalé volání o pomoc a slíbil, že tady dneska bude s námi, což si myslím, že bude pro mě i pro vás mnohem lepší než ten původně plánovaný host. Takže pane Kollere, ještě jednou díky moc a přeju dobrý večer a vítejte. Dobrý večer všem, jako vždy, a jako bych nepodcenil pana Mazurka, zase nejsem až taková hvězda. Tak já si myslím, že pro naše posluchače bez pochybu jste. V první řadě, a to se mě i lidi ptali, proto jsem se na vás obracel, máme strach, včetně mě tedy, z různých indicí, které mi strašlivě připomínají rok 1939, že se nám to opravdu v tom, na té Ukrajině, v tom Rusku nebo okolí Ruska schyluje k tomu otevřenému konfliktu. Navíc, když Spojené státy, Izrael a Velká Británie stahují, evakuují z Kyjeva své občany, své pověřence. Tak pouštějí se tam, dováží se tam strašně moc armádní techniky, tak jak to vidíte vy? Opravdu je to tak ošklivé, jako to bylo před napadením Polska? No, ošklivě to vypadá jako před napadením Polska zcela jistě. Jako když si trošku zaměníme hráče, tak dneska na místě nacistického Německa máme blok NATO EU provázaný tolika smlouvami, že je to jedno a to též. To je první věc, včetně neutrálních států typu Švédska, Finska. Na místě Sudeťáků tady máme Ukrajince. No a tím státem slovanským, na který se má útočit, tak to je Rusko. Ano. Nicméně od té doby se situace přece jenom změnila. Co se týče těch evakuací, je otázka, jestli je to jenom poslední vyšroubování toho, řekněme, válečného štváčství a napětí, anebo jestli je to reálný problém. Kromě toho, dobře, no tak jsou tam nějací cizinci, oni by měli být dávno, už pryč teda už dávno. Musíme se ptát, co tam vlastně vyvádějí někteří tam budou asi takzvaně teda obchodně, což chápu. Na druhé straně jejich ohrožení, kromě tedy těch krizových oblastí, což znamená v dosahu Krymu, v dosahu Doněcka, Luhanska a Kyjeva, je prakticky minimální. Nepředpokládám, že i v případě útoku by došlo k nějakým větším úderům na Ukrajinu mimo Kyjev, jestli možná nějaký Charkov. Ale jinak v podstatě, pokud by se tito cizinci stáhli z těch hlavních strategických cílů, nebo spíš teda taktických, o strategii se asi nedá mluvit, tak by asi nebyli ohroženi. To je první věc. Stačí se podívat, jak probíhala válka mezi Arménií a Azerbajdžánem, jak probíhalo to slavné povstání teďko v Kazachstánu. Cizincům se tam nikomu nic nestalo v podstatě. Naopak tam docházelo ke komickým scénám. Připomněl bych Afghánistán, kde ukrajinské letadlo naložilo za úplatu různé zloděje afgánské a kriminálníky, teda politické reprezentanty, což je v případě demokracie mnohdy to též, a odvezlo je v arabských zemích a ukrajinské občany v klidu v Afghánistánu nechalo. To je jenom jako, aby jsme viděli, jak to mnohdy chodí. To takhle, máme tady velkou hru. Je otázka, jestli se na to cítí útoku. Jestli se cítí k útoku Ukrajina, to je ještě větší otázka. Ono je třeba se chytit řady základních faktorů, které pomíjejí naše demokratická média a vůbec teda média v celé NATO EU, která jsou, jak známo, spíše ta hlavní média, teda u nás je to Česká televize, Český rozhlas, Seznam, už se přidali i Parlamentní listy, to jsou ty hlavní propagandistické trouby. Ostatní
řekněme, nejsou až tak hrozní, i když také do značné míry lžou. Je trapné, že vlastně objektivní informace a pravdu se lidé dozvídají vlastně tak nějak bokem z různých internetových rádií, jako je třeba toto. Je to smutné a je to doklad toho, že pravda a láska teda zvítězila někde jinde a demokracie se dnes rovná lež a zlodějina. No, když se na to tedy podíváme zblízka, asi nemá smysl znovu se ptát, já už to dělám léta, proč by mělo Rusko útočit na Ukrajinu? Co by tím získalo? Válku, do které by se určitě snažilo vstoupit NATO, a rozkradený a rozvrácený stát jménem Ukrajina, nejchudší v Evropě, z něhož si několik lichvářů typu Kolomojského, Porošenka, Rojsmana, Tymošenkové, Jaceňuka, Pinčuka, Achmetova, Medvečuka, Boholjubova, Firtaše, Kluševa a Balogových, vesměs bývalých sovětských protekčních konsomolců, udělalo svoji soukromou firmu. Můžeme v podstatě mluvit o tom, že tato privatizace, nebo řekl bych přímo vzorová privatizace státu Ukrajina, připomíná bandu amerických gangstrů a narkomafiánů, kteří si porcují americká města. Konec konců, když se podíváme k nám, tak i Babiš, jehož otec pochází z Ukrajiny mimochodem a má tudíž k tamní bandě poměrně blízko, se snaží privatizovat naši republiku jako svoji soukromou firmu. Na to bychom neměli zapomínat, protože ten ukrajinský vzor má být patrně vzorem pro celou Evropu, která by měla být v rámci velkého resetu v podstatě kolonií několika desítek globálních lichvářů, přičemž, řekněme, teror proti obyvatelům budou zajišťovat němečtí revanšisté. Horší je, že vytunelovaná firma se nakonec likviduje, aby zmizely důkazy. To je časté, že jo, různé krachy a podobně, a je možné, že na té Ukrajině může jít i o to, aby se případnou válkou zakryly všechny ty lumpárny, zlodějiny, případně i vraždy a tak dále. Každopádně by se jednalo o úspěšné odstraňování důkazů. U nás se patrně předpokládá s tím, že naši republiku rozkradnou už totálně, rozpustí v německé EU a naplní afroislámskými migranty z Německa. Výsledky firemní privatizace Ukrajiny jsou zcela evidentní, počínaje dobrovolnou emigrací asi 12 milionů obyvatel Ukrajiny před chudobou a otroctvím. Zhruba polovina jich odešla do Ruska a s masovým útěkem branců po nich touží ukrajinská armáda. Můžeme si říct, že je krásnou ukázkou té západní lichvářsko-revanšistické demokracie posledních 30 let, když ukrajinský učitel může dělat prodavače v německém hypermarketu v Praze a litevec pucovat záchody v kancelářské budově v Berlíně. Nicméně asi každý Ukrajinec nechce být otrokem a kanonen futrem pro větší zisky Kolomojského, Tymošenkové a dalších, které jsem uváděl. Kromě toho ta válka může mít za účel zakrývání dalších politických realit, případně může být snahou získat k rozkradení ještě další zahraniční pomoc ze strany EU a NATO. Jenom bych připomněl, že ta láska Evropské unie a NATO je tedy přímo podle hesla ukaž mi, kdo je tvůj kamarád, já ti řeknu, kdo jsi. No, takže kamarádi na Ukrajině je banda zločinců, lichvářů, zlodějů a podvodníků a válečných štváčů. Takže potom víme také, kdo teda reprezentuje naše slavné NATO a Evropskou unii, aspoň tedy ve vztahu k Ukrajině. Samozřejmě těmto lidem naprosto nezáleží, kolik v případné válce zemře Ukrajinců, případně dalších Evropanů.
oni nikdy nebyli a nejsou vlastenci. Já jsem se vždycky divil, jak je možné, že Babiš není slovenský vlastenec, protože co mám kamarády na Slovensku, tak jsou to patrioti a mnozí Slováci jsou přímo šovinisti. A uvědomil jsem si, jaká je realita teprve potom, když jsem zjistil, odkud vlastně Babiš pochází a co je zač. No tak takovýto lidé, a to též platí pro Kolomojského, Porošenka a tak dále, to jsou lidé, kteří v zásadě nemají vlast, kterým jde jenom o peníze a moc, přičemž moc dělá peníze, peníze dělají moc. Je to úplně špatně, samozřejmě, a tyto lidi bohužel byli demokraticky zvoleni, což je mimochodem teda ukázka degenerace Evropanů, ať se jedná o Čechy, co vidíme na Slovensku, tak je ta situace stejná na Ukrajině. Lepší je to akorát v Polsku a v Maďarsku. Maďaři mimochodem zastropovali ceny elektřiny a plynu pro obyvatele plus některých potravin, zatímco u nás se něco takového ani nechystá. No jak by se mohlo, když se musí živit Německo a rozkrádat, že? No. To k tomu opravdu není co dodat. No, samozřejmě podle těchto, řekněme, samozvaných vládců nebo samozvaných lichvářsko-revanšistických elit je lidí až moc, a někteří, obzvláště bílí Evropané, se nechtějí nechat dobrovolně a radostně zotročovat, případně eliminovat, počínaje vakcinačním holokaustem. Já nevím, jestli jsem to tady uváděl, ale já mám několik známých, případně jsou to známí mých kamarádů, kteří vyloženě doplatili na tu Pfizerovou vakcinaci, dva z nich na to zemřeli, jeden tak přežil po třech dávkách Pfizeru mimochodem, jo, když dostali covid, takže tady je vidět, jak to úspěšně chrání. No, jako do budoucna, pokud by k té válce došlo, tak si můžeme bez velké nadsázky představit, že až budou ve válce proti Rusku a Číně pobiti vojáci NATO na východě, samozřejmě především Poláci, Češi, Slováci, protože ty před sebe budou strkat ti nadlidé ze západu, kterým bychom se měli klanit. A samozřejmě v případě jaderných úderů i z nějakých 100 a více milionů obyvatel Evropské unie, no tak se bude daleko lépe islamizovat a afrikanizovat Evropa. Že? A budou se teda realizovat ty šílené představy Kalergiho a dalších o míšení ras a podobně. Pokud se díváme na tu mediální přípravu, která se tady děje už od roku 2014, tak se nelze vyhnout představě, že, nebo názoru, že se skutečně jedná o snahu dlouhodobým opakováním lží připravit evropské obyvatelstvo na agresi proti Rusku. Samozřejmě ta agrese proti Rusku bude vedená pod demokratickými hesly a za agresora bude označeno Rusko. To je vcelku standardní, můžeme začít první světovou válkou, kdy vlastně Německo obvinilo Francii, že bombardovalo německé území vzducholodí roku 1914. Můžeme si připomenout sarajevský atentát, který, jak se zdá podle novějších dosažitelných informací, byl minimálně podporován ze strany Rakouska a Německa, minimálně tedy přehlížen, možná i podporován, přičemž ti příslušníci, to je skupiny Černá ruka, byli vlastně členy zednářské lóže. Takže tam je to celé zvláštní a lze se obávat, že tam vlastně už došlo k prvnímu střetu mezi imperialistickými státy na jedné straně Francií a na druhé straně tedy Rakouskem jako prodlouženou rukou Německa. Že důvodem k válce vlastně byl ten atentát jenom, aby něco bylo. Můžeme si připomenout útok na německou vysílačku v Gliwicích, který byl údajně polský, ve skutečnosti to spunktovali němečtí příslušníci německé SD.
přinesli tam mrtvé vězně z koncentráku, a co bylo na tom nejzajímavější, oni vlastně ten podvod kolem Gliwice dokončili tím, že tam přizvali různé žurnalisty z demokratických západních zemí. A ti to všichni, tu lumpárnu vzali a ani se neudivili, jak to bylo. Takže když se podíváme na tehdejší tisk, tak se nestačíme divit blbosti těch tehdejších médií. Možná, že to nebyla blbost, že to bylo záměrné. Dále si můžeme připomenout v roce 1941 bombardování Košic, které tedy již byly zabrané Maďarskem a jmenovaly se Kasa, údajně sovětskými letouny. Je zajímavé, že toto tvrzení zůstalo na české Wikipedii. Já jsem úplně žasnul nad úrovní české Wikipedie, kde říká, že tedy podle německých zdrojů to byly sovětské letouny, podle sovětských vzorů německé, přitom němečtí historici už před 20 lety jasně uvedli, že Košice bombardovalo německé letectvo a použilo k tomu ukořistěné polské letouny PLZ, teda P-37 lož, které byly podobné, řekněme částečně podobné sovětským typům. Napomalovali je rudými hvězdami a udělali z toho útok na Maďarsko a na základě tohoto německého bombardování Maďarsko vstoupilo do války se Sovětským svazem. Dále tu máme vymyšlený vietnamský útok torpédovými čluny na americký torpédovorec Medox z roku 1964. Prokázalo se, že se tam o žádný útok nejednalo, že vůbec k němu nedošlo. Dále si můžeme připomenout zničení letadla teroristickým útokem nad Lockerbie v roce 1988 v prosinci. Opět vylezlo z neoficiálních zdrojů, že celý útok spunktovala ve spolupráci s islámskými teroristy CIA s cílem zdůvodnit útok USA na Libii. Dále tady máme útok Spojených států a jeho spojenců na Irák v roce 2003 na základě vymyšlených a neexistujících jaderných zbraní. Máme tady vymyšlené srbské tábory se znásilňovanými muslimkami v Kosovu, nenašli se dodnes. Máme tady podvod s údajnými 7000 povražděnými muslimy ve Srebrenici, ve skutečnosti jich bylo asi 300, že režisér Dvořák o tom natočil dobrý dokumentární film. Máme tady, co si ještě tak můžu vzpomenout. Samozřejmě útok Spojených států na Afghánistán roku 2001 po zničení takzvaných dvojiček v New Yorku. Přitom ten útok neprovedl Afghánistán jako stát a provedla ho banda islámských teroristů, z nich většina byla saúdští Arabové. Ano, ano. Můžeme si připomenout údajné chemické zbraně syrské armády nasazené proti demokratickým a umírněným teroristům v Sýrii, které byly vyrobené v Německu, dodané Saúdskou Arábií a prezentované komedianty z takzvaných bílých přilep. Přesně, ano. Můžeme si připomenout novičokovou komedii kolem Skripala a Novotného, které posloužily k štvanici proti Rusku. Můžeme si připomenout sestřelené letadlo MAL 17 nad Ukrajinou roku 2014. Je zajímavé, že dodnes se vyšetřovatelé nezajímali o výrobní čísla, která jsou vyražená na mnoha dílech rakety, a podle toho by se dalo jasně zjistit, kdo byl majitelem té rakety a kdo ji odpálil. Z naší historie si můžeme připomenout především vymyšlený a německými médii globálně vykřičený vražedný československý teror proti sudeťákům ve druhé polovině 30. let minulého století. No a jako poslední si můžeme připomenout úboze zrežírovanou protiruskou komedii kolem skladu munice a zbraní ve Vrběticích. Ricinovou Kundrovu protiruskou šaškárnu, která se použila i proti čínskému zastupitelskému úřadu.
Takže těch ukázek, řekněme, mediálních lží z globální prezentací je plno. Můžeme se teda těšit, co si, pokud opravdu budou chtít vyvolat válku, vymyslí globální lichváři a jejich média, aby předvedli ten zničující ruský útok proti ubohým Ukrajincům. Tak oni, pane Kolere, to počítají s tím, aspoň já jsem se tak dočetl. Za prvé, oni, Ukrajinci, přitáhli asi 144 tisíc vojáků na linii dotyku v Luhansku a Doněcku. A přitom víme, že víc než polovina obyvatel Doněcka a Luhanska má ruské občanství. Už tolik? Ano, ano, přes polovinu. A taky jsme se dočetli, nebo já jsem se dočetl, že Sergej Lavrov i Sergej Šojgu prohlásili, že budou při potenciálním velkém útoku na tyto ruské občany, že je budou bránit. Nedomníváte se, že právě toto je klasický false flag, pod kterým chce NATO pomocí ukrajinské teda armády kyjevské a za pomocí 10 200 amerických a anglických a jiných západních poradců, kteří jsou už na Ukrajině, vyvolat ten střet s tou Ruskou federací. A ta příčina by byla právě ta, že zaútočí na ten Doněck a Luhansk ukrajinská armáda, přičemž Rusové už prohlásili a nemůžou to vzít zpátky, že budou své občany a bránit. Z toho já mám právě strach. To je jako v podstatě k tomu bychom se průběžně dostali. Tady já bych doplnil ještě jednu věc. Tady totiž jakmile k tému boji dojde a padnou tam nějaký ti poradci, kteří tam samozřejmě nemají co dělat, protože státy NATO mají jakousi doktrínu, kterou podepsali při svém založení. To znamená prosazování míru nikoli agrese, řešení sporů mírovými otázkami, což je zásadním způsobem porušováno v případě Ukrajiny. Dále jsou porušovány všechny možné dohody, především minské, od kterých navíc Ukrajina odstoupila. Takže jasným agresorem je v tomto případě Ukrajina už tím, že neustále provádí útoky proti oblasti Doněcka a Luhanska. Teda Luganska, když teda je to, řekněme, ruská součást. Takže tady může být v podstatě využito cokoliv, vykřikování o pomstě za padlé ubohé poradce a instruktory a tak dále, kteří tam nemají co dělat, logicky nemají vojáci na to, co dělat ve státě, který je ve válce. To říkám zcela na rovinu a pokud to dělají, no tak se samozřejmě tyto státy stávají agresorem nebo řekněme spolubojovníky agresora. Nedávno jsem koukal, že tam posílali nějaké vojáky z Kanady. Ano, Kanaděni. Mají Kanaděni co mají Kanaděni za zájmy na Ukrajině, když to řeknu úplně na rovinu. To je asi jako kdyby, já nevím, začali Rusové podporovat francouzské separatisty v Kanadě. To by bylo řevu. Že? No, takže ta možnost vypuknutí války tady je. Důvody k ní mohou být jednoduché. Evropská unie se doslova hroutí. Ekonomicky lidé jsou nespokojení, mají plné zuby lichvářů a jejich zlodějin a tak dále. Za druhé, samozřejmě Rusko ještě nedozbrojilo. Čína rovněž ne, přičem se dá předpokládat, že jako Čína a Rusko budou spolupracovat. Takže oni se snaží využít svoji převahy, to znamená převahy NATO proti Rusku a provést nějaký rychlý útok. To je celkem možné, já jsem četl některé jejich strategické studie, osobně s nimi nesouhlasím. Ale to je druhá věc, to dneska už asi probírat nebudeme, ale faktem je, že ta možnost pokusu o jakýsi blitzkrieg zahájený ukrajinskou armádou tady je. No, kromě toho, té politiky samozřejmě je to otázka peněz. To máme stejné jako tu lumpárnu kolem vakcinačního holokaustu, kde tedy naše současná vláda patrně, jak jsem nakonec říkal, se bude snažit pokračovat ve stopách Babiše a
všemožným způsobem do lidí nacpat dneska už i ty prošlé vektorové vakcíny. Tady nemůžeme přehlížet fakt jeden, že, jak jsem už uváděl, mrtví si nestěžují a ještě se na nich dá vydělat. Počínaje životními pojistkami, kšeftováním s nedostatkovými potravinami. Proto taky naše republika po 30 letech je totálně potravinově nesaběstačná. Kšeftování z léky, nákupy vojenského materiálu ze zahraničí, samozřejmě předražené a samozřejmě na úvěr u různých lichvářů. Dodávky všeho možného, počítání od metálů a umělých údů pro invalidy, stavba pomníků, rekonstrukce zničených zemí, to je úžasný biznis. Mm-hmm. Že na to se třásly přece hlavně jaksi země Evropské unie v Sýrii, nějakým to nevyšlo. No a především je tu možnost maximálně se zadlužovat na horečné zbrojení, protože za války se na peníze nekouká. Můžeme si připomenout Velkou Británii, která se za první světové války zadlužila ve Spojených státech, že to nesplatila ani do roku 1940, kdy Britové vyhlásili válku Německu. A potom se zadlužila znova a vedlo to k tomu, že Británie se stala země druhé kategorie daleko za velmocemi. Když jakoby se chtěli snažit, že to tak není, ale bohužel je to tak. Válka je první a druhá světová válka Británii úspěšně zničila. A když si přečtete, jak tam fungoval průmysl, jak tam fungovali ti důstojníci, to je něco naprosto příšerného. Jako když to řeknu na rovinu, to tvrzení, že britští vojáci byli lvi vedení osly, tak to je ještě slušné vyjádření reality. No, můžeme vlastně říct, že na Ukrajině se děje něco, co bychom označili pořekadlem zloděj křičí chyťte zloděje. To znamená, agresoři, kteří jsou soustředěni kolem hranic, vykřikují, že jsou ohrožováni. To jsme zase zpátky u toho Československa, kdy Goebbels ze 70 a plus milionového Německa vykřikoval, že Německo je strašně ohroženo 15 milionovým Československem. Mnozí politici na tom EU mají zcela evidentně blízko k bandě lichvářských gangstrů, kteří ovládají Ukrajinu jako svoji soukromou firmu, ať se jedná o špinavé peníze z drog, imperialismus, revanšismus, nacistické ideologie typu nového světového řádu či takzvaného velkého resetu. Ale co je důležité, za války nebo za výjimečného stavu lze rovněž zrušit zbytky demokracie a svobody občanů v EU. Jejimiž pilíři jsou už v současnosti lež, korupce, byrokratický teror, nespravedlnost a nezákonnost. Na krku máme zasedání lichvářsko-revanšistických byrokratů ve Štrasburku, kteří se chystají odhlasovat cenzuru digitálních médií s pomocí neziskových organizací. To byste tady měli pomalu probrat, protože oni to utajujou. Jestli už to dokonce neproběhlo, nebylo to ani v jejich věstníku oficiálním, přilepili tady to hlasování k něčemu, jak je obvykle u nich. A je to katastrofa pro digitální média, která šíří pravdu. Uvidíme tedy, jaký bude výsledek a následek, ale každopádně v případě, že by došlo k nějakému konfliktu, tak jsou schopni vyhlásit výjimečný stav a prostě zakázat všechno, kromě oficiální hlásné trouby typu ČT, Český rozhlas a Seznamu. Jo, případně některých dalších lichvářsko-revanšistických médií. Co se týče těch vojáků, v Rusku se údajně chystá k agresi proti Ukrajině 100 000 vojáků soustředěných blízko hranic. Média NATO a EU nad tím šílí, ale zcela zapomínají, že na informace o ukrajinské armádě a další souvislosti. Jistě je to náhodou, ale oni takhle zapomínají často. Ano, ano. Ukrajinská armáda uvádí, že má 405 tisíc vojáků, tedy čtyřnásobek údajních útočníků. K tomu je třeba připočítat několik tisíc příslušníků zločineckých a žoldáckých útvarů typu Azov, Donbas, Dněpr, Ajdar,
na další si nějak nespomínám. Další různé bandy najatých dnes už i islámských teroristů, takzvané instruktory ze států NATO, které už jste teda uvedl, další vojáky NATO a Evropské unie a samozřejmě různou technickou, logistickou, informační, finanční a další pomoc, to jsme zase u toho zadlužování, že, že oni tu Ukrajinu nakonec budou muset rozprodat úplně celou. A ještě možná ten dluh zůstane a všichni Ukrajinci utečou. To bude zajímavý. No, Ukrajina buduje navíc desítky brigád takzvané domobrany, no ale tam se dá předpokládat, že budou mít asi bojovou hodnotu německého Volkssturmu z roku 1945, to je takový ten hon na brance a slavnostní nástup, protože jim nic jiného nezbývá, jinak by je vyhodili z práce, nebo by jim sebrali, já nevím co, všechno, byli by schopni asi někde i ubít ti sfašizovaní blbové ukrajinští, takže s tou domobranou asi moc počítat nebudou, zvlášť v případě, když Rusko nezaútočí, což můžeme v naprostém klidu prohlásit, že Rusko nezaútočí. Rusko má celkovou délku hranic 66 933 kilometrů. Z toho 38 808 tvoří moře. Já jsem si tentokrát udělal přípravu, protože všechny ty čísla nemůžu nosit v hlavě. Nebo jasný, jasný. Nechce nosit v hlavě. Pozemní hranice Ruska jsou směrem na sever, západ a částečně jich s nepřátelskými státy. Konkrétně Norsko 196 km, Finsko 1326 km, Estonsko 467 km, Lotyšsko 270 km, Polsko 232 km, Ukrajina 2246 km, Gruzie 560 km. Za přátelské lze označit hranice s Běloruskem 1239 km. Abchází 245 km, Jižní Osetí, Čínou 4250 km, Severní Koreou, tam je to celých 19 km. Za přátelsky neutrální hranici s Kazachstánem, tam se podařilo srovnat s barevnou revoluci, typickou revoluci typu různých lichvářů, islamistů, turkomanů a podobně. Takže Kazachstán je 7598 kilometrů. Mongolsko, to je taková přátelsky neutrální taky hranice, 3485 kilometrů a za neutrální a na něco můžeme počítat s Azerbajdžan, to je 350 kilometrů. Z toho vyplývá, že strategická pozice Ruska by se výrazně zhoršila, kdyby Bělorusko nebo Kazachstán ovládli armády, žoldáci a spojenci NATO a EU. Takže vidíme, že ten zásah v Bělorusku a v Kazachstánu byl zcela logický, nakonec to proběhlo i s podporou Číny a dalších států. Proto taky takový zuřivý vztek proti Rusku, že ty dvě lichvářsko-revanšistické revoluce nevyšly, protože tím by se podstatně zhoršila strategická pozice Ruska. Námořní hranice je ohrožena v podstatě agresí NATO, včetně Japonska, teda, které je tedy spojencem Spojených států na východě prakticky v celé délce. Ze strategického hlediska není Rusko schopno odrazit útok NATO EU s podporou Ukrajiny bez nasazení jaderných zbraní. A pokud vypukne jaderná válka, a to by si měli uvědomit všichni, nebude cesty zpět. Celkový počet všech ruských ozbrojených sil rezortu obrany je uváděn zhruba na 1 130 000 vojáků jako maximum. Nicméně zdroje NATO EU uvádějí, že reálné číslo je zhruba 850 000 až 1 milion. To je na nejvýš 2,5 násobek armády Ukrajiny. To by stačilo na útok, podle klasických učebnic. Ano. Pokud by na Ukrajinu vyrazili všichni, to je vyloučené. Část těchto vojáků přímo nebojové logistické jednotky námořnictvo se bude sotva vyloďovat.
Někdo musí střežit a bránit nepřátelské hranice z NATO, EU, Gruzii, námořní hranici. Navíc nelze všechny vojáky rozmístit na hranici a musí existovat zálohy. Takže ani případný útok celé ruské armády na Ukrajinu není reálný. Z uvedeného spíše necelého milionu vojáků je maximálně 400 tisíc, myslím teda ruské armády, je maximálně 400 tisíc příslušníků pozemních sil, dále 105 tisíc příslušníků vojenského námořnictva, 180 tisíc vojenského letectva, 18 tisíc strategických nukleárních sil. K tomu můžeme připočítat zhruba 100 tisíc příslušníků pohraniční stráže. Tomu je třeba dodat, že z těch údajných strašných a nebezpečných 100 tisíc ruských agresorů, kteří ohrožují těch 400 tisíc hrdinných Ukrajinců plus jejich spojence, bude zhruba třetina vojáků, logistiků, různých specialistů, kteří nebudou určitě šturmovat ukrajinskou obranu. Jedná se například o chemiky, ženisty, protiletadlovce a tak dále. Fakticky by pro útok na Ukrajinu zbylo v nejlepším případě kolem 50 tisíc ruských vojáků. Proti těm 400 tisícům tady musíme připomenout jedno. Ukrajina má krytá záda ze strany NATO, takže si nemusí krýt hranice s výjimkou Běloruska. Běloruská armáda je poměrně slabá, nedá se předpokládat, že by vedla nějaký útok, protože samotné Bělorusko je ohrožováno podstatně silnějším Polskem. Standardní útočná formace má zhruba třetinovou zálohu, která postupuje za hlavním sledem, nahrazuje ztráty, případně jistí boky. Slavná ruská agrese by tedy byla zahájena reálně zhruba 30 tisíci ruskými útočníky proti více než 400 tisíců obráncům, tedy v poměru zhruba 1:13. Může vzniknout námitka, že Ukrajina má rovněž logistické a jiné přímo nebojové jednotky. Jenže historická praxe ukazuje, že v obraně se dá využít v podstatě každá ruka, zatímco k útoku nikoli. Co by mohlo poněkud snížit počty Ukrajinců, jak jsem uváděl, je teda ta hranice s Běloruskem. Ruskou takzvanou agresi by mohlo podpořit až několik desítek tisíc národních dobrovolníků, takzvaní opolčenci rusky, z Doněcka a Luhanska. Ti jsou ale vyzbrojeni téměř výhradně pěchotními zbraněmi a chybí jim útočná mobilita, mají naprostý nedostatek bojových vozidel, pěchoty, tanků a podobně, takže to by mohla být maximálně pěchota. Nicméně i v takovém případě, že by jich tedy bylo několik desítek tisíc, je početní poměr útočníků vůči s hrdiným ukrajinským obráncům zhruba 1:8. V takovém případě by byl problémem jakýkoliv útok a dokonce i při použití taktických jaderných úderů. Většina terénu kolem hranice mezi Ruskem a Ukrajinou je rovinatá, což je pro útok výhodné, a to z obou stran zdůrazňuji. Pro úspěšný útok se předpokládá, jak jsem již uváděl, převaha na straně útočníka mezi dvojnásobkem a trojnásobkem v poměru obránců. Nemusí to být úplně pravda, Němci zautočili s menší převahou za druhé světové války. Do určité míry ten útok zafungoval. Musíme se všem bavit o tom v nepořádku v ruské armádě, ne-li zradě. Pokud by Rusko chtělo útočit, potřebovalo by podle učebnic taktiky minimálně 800 tisíc až 1 200 000 vojáků proti té 400 tisícové ukrajinské armádě. Ukrajinci mohou navíc soustředit k obraně prakticky všechny síly, to jsem už uváděl. Naopak útok ze strany Ukrajiny proti Rusku, natož proti Doněcku a Luhansku, je při uvedeném poměru sil naprosto reálný. Musíme si připomenout, že Rusko nemůže soustředit svoji armádu jen na hranici s Ukrajinou, protože agrese NATO EU zahájené Ukrajinou by se zúčastnila řada států od Norska po Gruzii. Nelze vyloučit účast ani takzvaně neutrálního Finska a Švédska.
Dokladem je mimochodem zuřivé zbrojení Švédska doprovázené hysterickým povykem o nebezpečí ruské agrese. Ano, přitom Švédsko bojovalo s Ruskem naposledy v době Petra I. Za to v druhé světové válce neutrálně pomáhalo Německu, včetně povolení přesunu německých vojsk po svém území, nemluvě o strategických dodávkách železné rudy do Německa, bez kterých by německý zbrojní průmysl nemohl vůbec existovat. Jen samotná ukrajinská armáda disponuje zhruba 1000 modernizovanými tanky T-64, T-80, T-84. Připomenu, že my máme celých 30 tanků, které se teď po druhé modernizují. A jejich obsluhy je neumí ani opravit. A k tomu Ukrajinci mají ještě dalších asi 500 tanků ve skladech. Mluvíme jenom o tancích. Kdo je tedy potenciální agresor schopný okamžitého útoku? Opět můžeme připomenout, že to připomíná propagandu Goebbelse o nebezpečném Československu ohrožujícím ubohé Německo. Pozemní hranice mezi Ruskem a Ukrajinou má délku 2295 kilometrů. V tamním prostoru by se musel vést útok na široké frontě, stejně jako v roce 1941 nebo 1944. To je téma tak na, řekněme, samostatnou relaci. No. Roku 1941 vedl útok Německo proti Sovětskému svazu armádou s 3 200 000 vojáky a s ním zároveň satelitní státy Maďarsko, Rumunsko a Slovensko. I tak existovaly ve frontě mezi skupinami armád nekryté prostory v šířce 100 kilometrů. Bylo to v podstatě, se útočilo na stejné šířce jako v současnosti. By teda mohla vypuknout válka. V současnosti by mělo na stejné frontě útočit zhruba 30 000 ruských vojáků. Tedy řekněme 100x méně. Může vzniknout námitka, že Rusko by se mohlo soustředit na jakýsi blitzkrieg na úzké frontě. Jenže v takovém případě jsou třeba značné síly na krytí boků útočné formace. Navíc je třeba chránit, případně bránit celou zbývající délku hranice vůči protiútokům nepřítele. V opačném případě by ruský útok mohl být opakováním tažení sovětského protekčního politického pracovníka Tuchačevského od chovance Trockého, který svojí taktickou blbostí a prvním pokusem o blitzkrieg zavinil zdrcující porážku sovětsko-ruské jízdní armády na Vysle při útoku na Polsko roku 1920. Ano, známá to bitva člunů. Dobře, výsledkem bylo mimo jiné a podle různých zdrojů 16 000 až 50 000 ruských zajatců povražděných, umučených a vyhladovilých k smrti, případně zmrzlých v polských zajateckých táborech. Takže když dneska Poláci vykřikují něco o Katyni, což bylo teda mimochodem taky svinstvo, tak by si měli vzpomenout, kdo si začal. Následovala vojenská okupace Litvy Polskem po té porážce Tuchačevského, která trvala až do roku 1939, kdy polské okupanty vyhnala Rudá armáda nejen z Litvy, ale rovněž z části Běloruska a Ukrajiny. Případný ruský blitzkrieg současný by navíc mohl řešit maximálně vytvoření pozemního spojení na Krym nebo dobytí Kyjeva. Nikoli obojí současně, to uvidíme. Útok by zároveň poštval proti Rusku i obyvatele Ukrajiny, kteří mají už od doby před takzvaným Majdanem plné zuby zlodějské bandy výše uvedených ukrajinských lichvářů, mnohých s občanstvím dvou a více států. K okupaci Ukrajiny po takové válce a proti naštvaným obyvatelům by Rusko dlouhodobě potřebovalo 100 000 vojáků. Takže už ta představa, že by Rusko mělo atakovat Ukrajinu a pak ji vojensky okupovat, je nesmyslná z hlediska ruských možností. Pokud by se měl konat jakýsi ruský blitzkrieg vůči připravené ukrajinské obraně, musel by mít šířku minimálně 30 kilometrů
aby byla reálná obrana vůči útokům na zálohy, logistiku a transport postupující za čelem útoku. Vyšel jsem z relativně standardních taktických tabulek. Základem útočné formace by byly logicky tanky a bojová vozidla pěchoty přepravující vojáky. V jednom ruském BVP je 9 vojáků. BVP jsou od sebe vzdálená podle taktických učebnic v přehledném terénu kolem 150 metrů. Tedy 9 vojáků na 150 metrů fronty. Pokud je tam ten přehled nepřehledný, teda ten terén nepřehledný, tak se to zužuje a mohou ta vozidla třeba taky jet prakticky za sebou anebo blízko sebe. K těmto, řekněme, v jedné řadě postupujícím bojovým vozidlům pěchoty je třetinová záloha. To znamená, že vlastně k tomu jednomu BVP, to je jako k tomu, to je jedno, vlastně tomu jednomu BVP, jako by mělo 12 vojáků na 150 metrů fronty. Na každá tři BVP připadá jeden tank, což je v případě ruských, což jsou v případě ruských typů tři vojáci. Na kilometr je to zhruba 7 BVP a 2 až 3 tanky, tedy nějakých 60 vojáků bez velitelských vozidel od praporů výše. S nimi tedy zhruba 70. Na 30 kilometrů, to znamená v případě toho Blitzkriegu, by to bylo 21 tisíc vojáků bez brigádních a vyšších záloh a logistiky, PVO, chemiků, ženistů a tak dále. A položme si tedy, co těch zbývajících 2000 kilometrů ukrajinské hranice. Kdo ji bude chránit proti ukrajinskému protiútoku? Z toho všeho vyplývá, že ruská agrese je výmysl lichvářsko-revanšistických médií NATO určený pro hlupáky. Obecně lze konstatovat, že současný poměr sil na hranici mezi Ruskem a Ukrajinou umožňuje Rusku sotva se bránit agresi ze strany Ukrajiny podporované NATO. Takže tolik asi za mě, tedy co se týče, řekněme, ze vojensko-strategického a vojensko-taktického hlediska. Tak teďka nastává, děkuju moc, bylo to vyčerpávající, ale teďka nastává... Pane Kapal, ještě jednu věc, ano? Já to dám písemně dohromady, a do zítřka do rána to tam máte. Pošlu to taky na Novou republiku k Ivanu Davidovi a pošlu to klukům na Slovensko na Casus Belli, takže to budou tři místa, kde se to dá přečíst. Jasně, jakmile to pošlete, tak hned, jak se Martin zbudí, tak to budeme mít u nás na stránkách. To znamená pro vás, posluchači, který na stránkách Svobodného rádia, je tam oddělení, kde jsou články uváděné, takže tam bude článek pana Kollera zítra. Tak já se vrátím k té původní otázce. Tady je jasně, jste dal vědecký a vojenský analýzy, že útok Ruska na Ukrajinu je nesmysl. Ale na druhou stranu, jak by to dopadlo, kdyby to bylo opačně, pane Kollere, kdyby zaútočili ti Ukrajinci za pomocí vojsk NATO proti Rusku. Ubránilo by se to Rusko? No zase si musíme uvědomit, jak jsem uváděl ty délky hranic. Takže ono Rusko nemůže proti té Ukrajině soustředit o moc víc vojáků, než tam je, protože, jak říkám, od Norska po Gruzii. A nemůže nechat úplně volné ani námořní hranice, nemůže nechat volné hranice ani řekněme v prostoru Kazachstánu, protože červí, co tam, kdo se ještě vymyslí, jakou tam provede lumpárnu. Rusko podporuje Bělorusko, které je vojensky poměrně slabé. Takže když se na to podíváme takto, tak můžeme říct, že ukrajinská armáda má, když bychom teda skutečně vzali jako celou, což v tomto případě není možné, kdyby šla do útoku, tak samozřejmě by se okamžitě projevily ty logistické složky, PVO, REP, ženisti, já nevím, kdo ještě. Takže řekněme, že z té ukrajinské armády by mohlo zůstat tak asi polovina s bídou. Nicméně na těch 200 tisíc ruských vojáků by to asi skoro stačilo. Nicméně jsem toho názoru, že morálka ukrajinské armády za moc nestojí a kromě toho ten, kdo brání svoji vlast, má ukrajinskou, teda má, co to kecám, má morálku vyšší. Takže pokud by Ukrajinci zaútočili obecně na Rusko,
tak by patrně byli odraženi a bylo by to velmi špatné vůbec pro Ukrajinu celou. Pokud by zaútočili na Doněck a Luhansk, tak tam je ta obrana relativně slabá a lze se obávat, že by tuto oblast celou mohli dobít a začít tam provádět svoje oblíbené etnické čistky, vraždy, teror a podobně. Ano, vybíjet etnické Rusy. Ano, no, etnické čistky, doslova vyvražďování, něco ve stylu Kosova. Právě proto z toho mají v tom Luhansku a Doněcku takový strach. Měli by se připravovat k boji. Oni se tam připravují k boji. Tam, no, já už jsem opravdu tam jako hodně natvrdo. Ono se v obraně dá získat moc a já si myslím, že z té ukrajinské armády ono tolik hrdinů nebude. Tam jsou základem ty zločinecké prapory, které jsem uváděl, které do značné části se neskládají ani z Ukrajinců. Jo, to je podle mého názoru největší problém, ale z té ukrajinské armády 400 tisícové bude skutečně útoku morálně schopných tak desetina. Ale i to je, řekněme, nějakých 40-50 tisíc vojáků, což je hodně, protože tam Doněck a Luhansk nejsou velké prostory, tam se nedají dělat nějaké strategické ústupy. Takže tam se skutečně může počítat s tím, že by se do toho mohlo zapojit Rusko. Tam právě, a to je moje další otázka, jsem se dočetl, protože mě to velice zajímá, já z toho mám strach. Já totiž vidím a mám v uších stále slova Putina a Lavrova, kteří oba dva varovali především Spojené státy a NATO před agresí, i když, jak říkáme, zloděj křičí chyťte zloděje ze strany teda NATO, a to, že každá země, která má právo při napadení, morální právo, použít všechny dostupné zbraňové systémy na obranu. No a co ti měli na mysli? Jaderné zbraně. No a pokud by to vypiklo... Se mluvit nedá, že jo? Jak jsem uvedl, tak ta převaha je taková ze strany NATO EU, že Rusko se nemůže bránit bez jaderných zbraní. Konvenčně, to je objektivní ano. realita. Jo, to je prostě fakt, já jsem to tady nakonec uvedl jednou nebo dvakrát a opakuju to nakonec, jak zde na této relaci, tak z toho probíráme. Na Slovensku ten poměr je takový, že to jinak není možné. Tak a teďka, co říkáte na to, já jsem se dočetl, že Rusové, a to se strašně rozčilovali Stoltenberg z NATO a američtí generálové, bývalý soudruh levicový Stoltenberg, to je typická ukázka evropského socialisty. No, tak se rozčilovali, co si to ti Rusové dovolí. Zaprvé, že tam mají si 100 000 vojáků na svým území u hranic, ale... No, a nebezpečně ohrožují 400 000 u hranicu. A navíc, že si tam dovolili postavit dalekonosné dělostřelectvo, které by... To je 45 kilometrů, když to dopadne dobře. Ale právě oni říkají, že by v případě toho útoku Ruska ostřelovalo předpolí fronty na Luhansku a Doněcku. To znamená, že já to vydedukoval tak, že oni mají strach a stek z toho, že kdyby chtěli zaútočit ty Ukrajinci, podňouknutí samozřejmě Američanama, na ten Doněck a Luhansk, no tak oni právě na té rovinatém terénu by je tam mohli ty dalekonosné dělostřelecké baterie, které tam mají Rusové, že by je tam mohli pěkně podsuchat. To by samozřejmě mohli, no, to je objektivní realita. Proto oni tak, myslíte si, že... počítat, jako oni mohou v podstatě přestřelovat ten prostor. No právě, a myslíte si, že to je opravdu, že to dostřelí těch 40 kilometrů, když to tak mají daleko? Ano, jako piony a malky, teda oni už asi mají většinou malky, to jsou 203 mm dalekonosná děla, měli jsme tady menší počety u nás, patřili pod těžkou brigádu v Žamberku, pokud se nepletu, jo, pak můžete je vidět, dva kusy jsem zachraňoval pro vojenský historický ústav, když se to likvidovalo. Jeden kus tady má z Polska nějaký soukromý sběratel. Jo. No, a ty skutečně mohou střílet na těch 40 kiláků, to je pravda, no. A poslední... Tak oni taky můžou použít raketomety, že jo, raketomety větší ráže, to znamená ano, ty ano, smerše, ty tam dostřelí taky. Smerš, ano, ty tam taky mají, taky to říkali. A teďka poslední otázka. Před
před přestávkou a potom po přestávce konečně dáme našim posluchačům možnost se vás ptát. Takže... Ano, za dvě relace, já se omlouvám. Ne, bylo to velmi důležité tohleto, protože to je velmi, velmi aktuální téma. Pane Kolere, co říkáte na rozhodnutí naší Fialovy europrdelní vlády a paní ministrině obrany Černochové? Mimochodem, představte si, že se nesmí ve Spojených státech překládat jméno naší ministrině obrany. Ne, tak ať se nechá přejmenovat na Bělochovou. No, to je to též. No, tak jsem to taky myslel. Tak, no tak hold se bude muset přejmenovat na multikulturní. Ano, ano. A, ale že tam poslali darem, nebo prodali, ale já jsem nečetl, jenom jsem řekl, že tam poslali dělostřelecké náboje. Čím no se to jsou Vrbětice. Čímž se zařadili naše to vláda. Jsou Vrbětice, pane Kapál. No jistě, proto bouchli. To jsme přesně u toho, co jsem tady neuvedl asi. Já už si nepamatuju všechno, co jsem říkal. Ale ten podvod kolem Vrbětic jsem samozřejmě vzpomínal. Ano, o tom jsme hovořili. No ale ty Vrbětice sloužily, ten výbuch, jenom k tomu, aby se zakryl ilegální export munice a zbraní na Ukrajinu a případně tedy k islámským teroristům, takže to je jenom pokračování. Naše armáda nemá munici na výcvik a posílá to prostě bandám zločinců, kteří chtějí vyvolat evropskou válku. Černochová si patrně myslí, že když dojde k jaderné válce, že ona to přežije, že přijede americká kavalérie s žlutými šátky na krku, vedená generálem Castrem a že je všechny odveze někam do Shangri-La, náramně se plete. Protože po válce, pokud jí teda globální lichváři vyhráli, tak jí možná postaví i pomník, ale to jí moc nepomůže. A na ten pomník si ještě někdo vypůjčí a udělá si z toho biznis jak na Havlovu lavičku. Jak je to známý. Takže tímto aktem v podstatě jsme se přihlásili k válčícím stranám. Jako členové NATO jsme tam automaticky. K válčící straně určitě, protože Ukrajina vypověděla Minské dohody. Ano. A tady by měly zakročit státy jak EU, tak NATO a Ukrajinu donutit, aby dodržovala mírové dohody. Oni dělají přesný opak. Oni to prej se, asi jsem to dočetl někde a zase na zahraničních alternativních webech, že oni ty Ukrajinci, ten Zelenský, ty Minské dohody odmítl na příkaz nebo na radu svých amerických poradců, kterých tam má spoustu, a fo jich tam je. No tak jasně, no tak jako Zelenský není žádný intelektuál, že to si nemusíme nic namlouvat, je to šašek. Je to šašek. Jo, můžeme začít. To je stejný jako Blahavel, že jo. Ano. takže to Zelenský není nic jiného než pacholek na špinavou práci Kolomojského, kdyby nedělal, co mu nařídí Kolomojský, tak už je po smrti. To si jako nemusíme dělat. Dělat žádné iluze. Jo, takže to je totální ubožák posluhující globálním lichvářům a jejich teda lokálním partnerům typu Kolomojského. Tam jako není co, takže nějací poradci, ono je to jedno, protože ta Ukrajina je vlastně nesamostatná, to je dneska totální kolonie, navíc rozkradená, rozprodaná. Jak říkám, ano. Takhle si představují globální lichváři celou Evropu. Ano, ano. Tak vážení přátelé, teď máme přestávku a dnes můžete už teď psát SMSky na telefon do studia Beta 731 720 756 o 8:45 i telefonovat a dneska se opravdu po přestávce dostane na vaše připomínky a dotazy. Takže pane Kolere, já vám přeji pevné nervy na ty otázky, které budou. Ale já jsem se nikdy netvářil, že jsem vševědoucí a pokud nevím, tak to přiznám na rovinu. Ano, tím se velmi liším od našich politiků, kteří samozřejmě vědí všechno. Tak já jenom musím říct našim posluchačům, kteří včera mi volali, ty nějaký takový ti kolaboranti, že jsou zvědaví, jak se teda ten kolaborant Okamura ukáže, takže ten jediný vlastenecký předseda vlastenecké strany v parlamentu dneska všemi hlasy svých poslanců zmařil
zařazení bodu přijetí nového pandemického zákona, který je příšerný, ale bude hrozit, že bude kvůli tomu, a to už oni ohlásili, ty havloidi, že vytvoří nebo svolají mimořádnou schůzi s jediným bodem. No a já jsem dneska s Okamurou mluvil a můžu vám vzkázat, že pokud by to v úterý opravdu svolali na úterek za týden, takže hold se bude hovořit třeba 2-3 dny obstrukcemi, aby se zabránilo přijetí tohoto pandemického zákona, té novely. Takže... Ano, je zajímavé, že teda COVID pravděpodobně končí a teď se k tomu přijímá zákon, aby se ty prošlé vakcíny ještě mohly narvat do lidí a terorizovat lidi, aby se mohly zlikvidovat menší firmy a živnostníci a za facku to skoupili a ty prostory obsadili různí místní lichváři. Že? Přesně tak. Takže to bylo v první hodině všechno. Pane kolere, zatím děkuju. Zůstaňte připojen jako obvykle. No a my si pustíme pár písniček a ve 14:09 se budu těšit na slyšenou už opět, ano? Ano. Máme po přestávce. Já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, jsem tady. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A jdem, vážení přátelé, na vaše... Já bych ještě začal s jednou věcí. Ano. Nebudu mluvit dlouho. Já tady používám výraz lichvář, lichváři. A někdo může říct, že třeba takový Babiš není lichvář. Já používám výraz lichváři nikoli z hlediska našeho právního řádu z první republiky, kdy se jednalo pouze o člověka, který půjčuje peníze na vysoký úrok. Když se podíváme zpětně, třeba do dějin francouzské revoluce, můžu velmi doporučit třídílné dějiny, tak tam popisují lichváře nejenom jako člověka, který půjčuje peníze, ale jako člověka, který pomocí peněz dělá různé lumpárny a podvody, skupuje majetek, kšeftuje s ním, jedná nečestně, platí si lidi a tak dále. Takže já vnímám slovo lichvář v tomto širším slova smyslu. A řekl bych, že to přesně sedí na ty lidi, kteří se snaží udělat z Evropy, z celé Evropy Ukrajinu. Takže to je jenom pro úvod a upřesnění, aby někdo se nedivil, že mluvím o lichvářích. Tak a jdeme na ty dotazy. Hezký večer, pane kapele, vám i hostovi. Myslím, že většina lidí v České republice nechce být ve válce s Ukrajinou, Ruskem ani jinde. Nesouhlasím s paní Černochovou, co s tím společně můžeme udělat. Děkuji, Alena. My lidé. No, já bych řekl, že krátce po volbách s tím nemůžeme udělat nic, protože část lidí si zhlouple zvolila ty lidi, kteří tam jsou, a část lidí zhlouple podporovala Babiše. Přitom jako nejsem sám, kdo neustále upozorňuje na to, že v podstatě mezi minulou vládou a současnou vládou nebo politickou partou není vůbec žádný rozdíl. Fiala, jak jsem už uváděl, v podstatě se dostal do pozice, ať už teda chtěl nebo nechtěl, se dostal do pozice Babišova pacholka na špinavou práci, jako byl třeba Vojtěch nebo Primula. Hmm. Ta politika se nezmění a pokud budeme volit tuto garnituru, no tak se tady nezmění nic a nic s tím neuděláme, protože Černochová je stejně výborná ministryně obrany, jako byla naprostá většina těch ostatních. A tím pádem nedělá nic jiného, než že bude posluhovat na to a EU. Nakonec ona je úzce napojená na CEVRO institut, že v Praze, což je vlastně ideologická základna ODS, která vlastně vytváří, řekl bych, ideologický základ a mediální profil ve vztahu k NATO a EU. Takže momentálně se s tím dá dělat velmi málo, protože lidi podělali, co podělat mohli v nedávných volbách. Zvolili si v podstatě jednu partu akorát pod jinou vlajkou. No tak to jako teď je to opravdu složité. Tak a jenom, abych to odlehčil, když jste zmínil paní Černochovou nebo paní dotazující, tak já to dodám, to, když jsem četl o tom, že je nepřeložitelné jméno v angličtině ve Spojených státech, tak
Tam by se to dalo přeložit jako česká afroameričanka. aby to bylo nejlépe ještě korektní. S arabskou výslovností. A to chic afro-European lady. Tak se ale podívejme, jak to, pane Kolere, jak to, do jakých absurdit se řídí svět. Hrozný. Samozřejmě, no, ale to je zase, je to dáno tím, že lidé nepřemýšlejí, neumí myslet logicky, nechtějí slyšet reálné názory, nechají se uplatit jak poslední žebro, tak každou stovkou od nějakého lichváře. No a teď mají co chtěli, no tak jsme ekonomicky na hromadě, jsme pod vakcinačním holokaustem a na krku je možné, že budeme mít jadernou válku. No to je přece úžasné, když si to lidé zvolili. No ano, zvolili sami, bohužel. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, vážení stateční. Dotaz na pana Kolera. Jsme jenom dva. Co říkáte na... Kdo jste vy, pane Kapal? No, on myslí asi nás dva, nebo všichni, všechny ostatní, kteří se nechtějí podvolit. Jo. Co říkáte, pane Kolere, ptá se posluchač, na aktivitu slovenské prezidentky. Nemají to, bratři Slováci, jednoduché. Děkuji. Za odpověď neočkovaný Michal 62. A pane Kapale, jdu poslat příspěvek, aby byl v jednu rekord. Neočkovaný Michal 62. Takže děkuji moc, ano, nejenom vám, ale všem ostatním. Děkujeme samozřejmě za takovýto přístup, za tu osobní statečnost. Že? Tak, ale my se, pane Kolere, vrátíme k tomu dotazu za chvilku, protože teď mi tady volá někdo, tak se potom vrátíme k tomu, o té Čaputové, po tomhletom dotazu, který zde se volající. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Pavel od Řáholce. Já bych měl dvě takový dotaz připomínky. Jak se mluvilo právě o tom, kdo tu válku vyvolá na Ukrajině, jestli teda Ukrajině napadne Rusko nebo Rusko Ukrajinu. Já nevím, dělá to na mě takový dojem, že Američani tam prostě nahrnou tolik zbraní, že pak už to třeba nebude moc Putin tolerovat. Že prostě tam vznikne opravdu nebezpečí, opravdu velikánský americký základny. To je jedna věc. A druhá věc, která mě zarazila, to už se tady dlouho mluví třeba o tom Green Dealu a vypínání jaderných elektráren, ale mě napadlo, jestli to vypínání těch jaderných elektráren není z úplně jiného důvodu, protože ono už se dneska ví, že Rusko má supersonické rakety, proti kterým tady vlastně nemáme žádnou, nebo není žádná obrana, a taková jaderná elektrárna stačí, aby ji zasáhla konvenční raketa, takže jestli to nemá nějakou souvislost. Budu dál poslouchat rádio a srdečně zdravím pana Kolera i vás, pane Kapale. Děkuji mnohokrát za prostor. Tak prosím, no, co se týče základen USA na Ukrajině, no tak tam už jednu budujou, že jo, tu budujou v Oděse, nebo u Oděsy, to je první věc, když jim nevyšel ten Krym. No a další základny, oni chtěli právě budovat, pokud teda jsou pravdivé informace, v prostoru Doněcka a Luhanska, no to jim taky nevyšlo. Takže o to jsou steklejší samozřejmě, že tam hrnou zbraně, no takhle, hrnout zbraně můžete, ale musíte k ním mít ty vojáky, kteří je budou obsluhovat. A ty vojáci musí mít nějakou morálku, protože jako můžete mít nejlepší zbraně, ale jestliže máte vojáky, kteří nemají morálku, tak to jsou vyhozené peníze, to se můžeme podívat na řadu amerických spojenců typu irácká armáda, afgánská armáda, že těm taky hrnuli zbraně a ty výsledky za moc nestály. A ono jako je jedna věc je chodit na přehlídku a prožolt a druhá věc je jít do palby. Jo. Já bych připomněl, že při prvním opravdovém útoku se většina vojáků s prominutím posere, tak jsem zvědav, co Ukrajinci předvedou. I s těma americkýma zbraněma. Ano, já jsem se už dočetl, že oni tam právě pilně cvičí americké moderní zbraně, které jim tam dodala Amerika. Mimochodem, na ty zbraně jim půjčila přes spoustu peněz Kanada.
No jasně, ale to je zase kšeft, že jo? Pro Američany je to kšeft. Čím víc těch zbraní tam dodají, tím víc vydělají peněz, udrží fabriky v chodu, získají daně a tak dále. Jestli to zaplatí Kanada nebo ne, to je jedno, to je zase klasická lichvařina, protože ona jim to půjčila Kanada, ale ona jim to nepůjčila bezúročně, Bůh ví, jestli jim to nepůjčila od nějakého velkolichváře typu Soroše nebo já nevím Švába a podobných. No a tam je samozřejmě mastný úrok a všichni se na tom podělí, takže jako to je přesně to, co jsem říkal, že válka je taky skvělý biznis. Ano. Jo, čím více tam těch zbraní dodají ze zahraničí, no tím víc to budou muset ty Ukrajinci zaplatit a oni jim ty dluhy neodpustí ani po válce. Tam odsaď nakonec utečou úplně všichni. Je to opravdu... Mně to, pane Kolére, připomíná, si nemůžu pomoct, mně to připomíná ten 39. rok, jak vyšitej. No samozřejmě, včetně toho, že Poláci jsou opět na špatné straně. Přesně, jo? Tak, přesně tak. Tak a co teďka, tu odpověď na ten dotaz Michala, neočkovaného Michala, co říkáte na aktivitu Čaputové, no? Co se týče teda těch Američanů? Já už jsem se vyjádřil několikrát, Čaputová je ostuda Slovenska, že jo, já jako nechci být zprostý, abych o ní řekl, čeho je co, jo. Protože to je tak ostudná ženština, že ona v podstatě neumí nic jiného, než s prominutím lízat cizácký zadek. To si Američani, to si Slováci teda skutečně zvolili, a těžko říkat Slovákům, že jsou blbí, když se podíváme na výsledky našich voleb. No, koho jsme si zvolili, toho máme, koho si zvolili, oni toho máme. U nich je samozřejmě horší problém, ta jejich koloniální smlouva o americké základně letecké. Ano, to je hrůza, ano. To je naprostá hrůza. Já to naprosto nechápu, ona si to pochvaluje. Přitom v té smlouvě oni mají takové podmínky, které by normální člověk se selským rozumem nepodepsal. Šanti a křováci v Africe, no. Ano, přesně prostě tak. To, Slováci už nejsou spány ve své zemi. No. A díky této jejich vládě a této jejich prezidentce, oni si budou platit Američanům pobyt v to na Slovensku. Budou nesměj, když tam provede nějaký americký voják trestný čin na občanovi Slovenské republiky, tak ho nesmí soudit. Nebo občance spíš. Nebo občance spíš, jako na Okinavě, že jo? Tam je to věci častý. Tak ho nesmí soudit, nesmí ho zadržet, smí si jenom oznámit to jemu nadřízenému veliteli. Slovenští podlidé a americké panstvo všech ras a barev. Ano, přesně tak. Fakt to dotáhli daleko. Já předpokládám, že Fiala se bude snažit dohnat. No hlavně Vondra. Musí udělat špinavou práci za Babiše, aby ten se mohl vás vářit jako vlastenec. On, hlavně se bojím Vondry, který chce prosadit, ale aby tak se... Vondra, ten to dělá dlouhodobě, to není nic novýho, tak Američani nechali vystudovat jeho syna ve Spojených státech, že jo, no, tak se musí odvděčit. To je přece tak jasný, ale jako Vondra dneska nemá žádnou oficiální funkci vládní, že jo, pokud se nepletu. On je Europarlamentu. No tak právě, no, tak to je, Europarlament není nic jiného než, řekněme, lichvářská banda, která posluhuje americkým zájmům. Takže jako tam to může prosazovat, ale tady ten výkonej, že kdo udělá tu špínu, bude ten Fiala. Jdeme dál. Dobrý večer. Dnes na Seznamu vyšlo, jak CIA od roku 2015, tedy 7. rok, školí na území USA ukrajinské paramilitární jednotky v dovednostech diverzních útoků, záškodnických a teroristických operací a tak dále. Pod hlavičkou... To dělají od doby, co CIA existuje, akorát dřív tam školili různé černochy, no tak teď jsme se dostali na to úroveň těch afrických černochů, my, jak já říkám, my jsme tady jak bílí negři, no tak na Ukrajině bych řekl, že to dotáhli nejdál. Tak se nemůžeme divit, to je objektivní realita. Ale teď si představte, že oni je prej tam školí pod hlavičkou, jak zabíjet Ruci. No to je jedno, to je stejný jako v Palestíně ve školách. Děti se učí, jak zabíjet Židy. Ano. Tak ještě to pokračuje. Ježišmarja, teď se mi to ztratilo. Jen totální kretén by asi tyto aktivity považoval za mírotvorné, jak asi měl zájem nějaký mamlas ze Seznamu snahu prezentovat pro blbce bez mozku.
Můžete okomentovat, velice děkuji, stejně jako za další výborný pořad, píše Jirka z Pardubic. No jo, tak my jsme to vlastně okomentovali, že ty aktivity CIA. Ona o tom vyšla krásná knížka, jak CIA blbne od jednoho amerického autora, že je desítky let v zajetí vlastních iluzí. Jo, ale problém je samozřejmě v tom, že oni tyto bandity a zločince můžou školit, jde o to, jak dopadnou. Pokud si vzpomínám na druhou světovou válku, tak tam GLN a spol. Posílali taky různé diverzanty a většinu je nejpozději druhý den chytili a měli štěstí, když je tam nepopravili a stali jenom někam do gulagu. Jo, takže jako já bych to nepřehnal s tím nadšením, ona jedna věc je někde šaškovat a školit a když se podíváte na ty vycvičence CIA, tak to většinou moc nepředvedli, maximálně v nějakých malých zemích v Latinské Americe, samozřejmě ve spolupráci s narkomafií. Ano, tam to šlo, ale jaksi Rusko není žádná africká zemička, takže samozřejmě může nějaký diverzant a terorista něco spáchat, ale ono většinou to hrdinství nebývá tak skvělé. No, já si vzpomínám, jak poslali dokonce Němci dva nějaké diverzanty letecky je vysadili v Rusku a někde jeli na motorce a hned ten první den je chytli. Takže ono tam můžou samozřejmě něco napáchat, ale jako neviděl bych to jako katastrofu. Ona se voní Rusové nejsou blbí a vědí, co jsou hoši ze CIA začali. Naopak CIA se dostala do situace, že tak i kvalita jejich práce neustále klesá. Já jsem měl možnost se setkat s jejich lidmi a byl jsem teda zděšen, prostě byrokratičtí blbci. No, oni už jsou taky, mají takovýto myšlení našich mnohých důstojníků typu silnej blbej, speciální jednotky a dál jim to už prostě nemyslí. Jako ten propad, celkově propad těch ozbrojených složek NATO a EU, to je naprostá hrůza. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Mirek, východní Čechy. Moc vás zdravím, pane Kapele, a moc zdravím vašeho hosta. Jsem moc rád, že tady dneska teda je. Abych vám řekl teda pravdu, je to úplně jako balzam nervy, zvláště jako po tom, co mám třeba během nepuštěný rádio, třeba zvláště český rozhlas spolu, že teda člověk musí slyšet takovou tu... Proč posloucháte takový blbý rádio? No já vím, no, je to hrozný a tak samozřejmě člověk se jako samozřejmě u toho rozčíluje, to někdy úplně říká na ránu pěstí do toho rádia, abych řekl pravdu. Takže říkám, kdybyste měli tomu takový jako prostor, jako samozřejmě mají ty mnozí různí analytici v tom Český rozhlas plus, tak myslím si, že by ty volby taky dopadly jinak a myslím, že by se mnohým lidem úplně jako otevřeli oči. Takže samozřejmě chtěl jsem vám tím moc jako poděkovat za vaše znalosti a informace, všem lidem tady trošku jako používají svou vlastní hlavu. A chtěl jsem se třeba jenom tomu zeptat, co říká pan Kuhl na to, že třeba pan novinář Kundra z Respektu teďka šel na Ukrajinu, aby tam samozřejmě scháněl nějaké informace. To jsem se chtěl zeptat, takže ještě to moc krát děkuju. Mějte se moc hezky a přeju pěkný večer. Na ty kidy, co šíří Kundra, nemusí jezdit na Ukrajinu, to tady může sypat jako novičoky a Skripaly a kidy proti čínské ambasádě, na to nemusí nikam jezdit, to může sypat tady z rukávu ty výmysly. Jenom to na jako ukázku. Tomu nemám co bych dodal, jako Kundra, to je přesná ukázka, kam se dostala jaksi žurnalistika v zemích NATO EU. Názorná ukázka z vlastní zkušenosti, pane Kolere, a pro naše posluchače, to je opakování, už jsem tady, myslím, jednou říkal. Pan Kundra se někde získal moje soukromé telefonní číslo, nevím od koho, nevím kdy, a zavolal mi, jestli by se se mnou mohl sejít, že by potřeboval nějaké informace. Jediné, co jsem odpověděl, říkal, a kdo volá? No, Kundra. A já jsem říkal, naschledanou. A on ještě stačil říct, proč se mnou nechcete mluvit. Já jsem říkal, protože nechci, naschledanou. A on přijel, investigativní novinář, k nám před barák. Nikdo se s ním nebavil samozřejmě a já jsem zrovna v té době štípal 15-kilovým kalačem ohromný a klíny, ohromný špalky dřeva na topení. To určitě musel považovat za ohrožení. No, on mě přitom vyfotil a dal to do těch svých respektů nebo reflexů, nebo já nevím, který v tomto škváru je. A s tím, že tenhle ten člověk vysílá v rádiu a přitom na zahradě maká jako, nevím, jak to tam bylo napsáno, jako Ukrajinec.
No, ale no, já myslím, že to je zdravé makat na zahradě. No, dneska už to tím neštípám, už na to mám štípačku a za prvé a za druhý už si raději pozvu pomoc, protože už jsem přes jenom starý chlap. Ale jenom takhle on dělá investiční. Vzrušilo to, že štípete dříví. No. No. Ale to je přesná ukázka myšlenkové úrovně toho člověka. Jo, protože... Nepopsal vás hanlivě, že jste přitom měl třeba špinavé boty nebo něco takového. No, tak já jsem měl nejenom špinavý boty, pracovní, ale i monterky, že jo? No to je hrozný, to jste úplně vypadl ze slušné společnosti různých kundrů. No opravdu, ono to mělo opačný účinek teda, jo? Dovedu si to představit, posměch. Ano, takže takhle pan Kundra asi bude získávat informace na té Ukrajině. No a to je celý von, no, tomu není co dodat. No a ještě si tam vymýšlel v tom článku, že jsem s hajzlama, že se nebavím a takový svině se, že jsem říkal, že měl jsou... Měl to natočený? Neměl. Tak, neměl. Já takový slova ani nepoužívám. Je trapnej. Je. Tak, další SMS-ka. Má úcta a veleskon. Pan Koller má pravdu. U krošů u nás přibývá geometrickou řadou. Jen za poslední rok jich na nádražní zastávce vystupuje necelá stovka žen i chlapů. Dělají všude. Jestli to tak půjde dál, je jich cirka 40 milionů, to se máme na co těšit. Když jsem se ptal na válku s Ruskou federací, Putin buch na frontu. Co tu dělají? Nechtěli mluvit, ty se ptá těch Ukrajinců, jo? Co tu dělají? Ale no tak nechtěli. Ukrajinci sem přicházejí pracovat, jako já bych je nenapadal, protože dělají většinou práci, co naši lidi dělat nechtějí, že jo? To je jako problém, protože my máme hromadu mladých, kteří nechtějí dělat vůbec nic, a to je základ, že jo? My máme haldu studentů, kteří vystudovali nesmyslné obory a pak se válejí za naše peníze v různých neziskovkách. Vytvářejí se různá nesmyslná pracoviště na buzerování občanů typu fízlování v médiích. Jako kdyby se všichni tihle mládežníci popadli a poslali pracovat, tak by tu těch Ukrajinců nemuselo být tolik, ale obecně ti Ukrajinci dělají to, co naši lidi dělat nechtějí. To je zásadní problém a ti, co pracují proti těm, já v zásadě nic nemám. Ano, oni ty, co pracují, ty chlapi, co pracují, jako je jinak. Já jsem zapomněl říct, abych se neurazil, že tu otázku položil, a děkuji za odpověď, krveprísedník Honza Skralup. Ale, ono takhle... ale já říkám, ano, přibývá jich, ale většinou dělají práce, které naši lidi nedělají. To by se muselo potom řešit, kým bychom je nahradili, kdyby tady nebyli. Já mám dojem, že u nás není nezaměstnanost velká, oni dělají většinou teda, kromě teda nějakých kriminálníků a nějakých řetězců, to je pravda, ty by se mohli poslat domů, ale oni většinou dělají práce jako takového nepříliš intelektuálně podloženého typu, vidíme jich plné hypermarkety, já když se ptám, já jsem zrovna tento týden, jsem byl v hypermarketu jednom a tam jsem říkal, jako, že nějak něco nedostali a ta slečna, co tam byla, mi říkala, oni nám neposlali celou směnu a já říkám, jak to je možný, vy nemáte lidi, ona říkala, nemáme, lidi nechtějí dělat. A už teď jim tam prostě nějaký Ukrajinci pracují, jsou úplně normální, já třeba nakupuju v Tesku, často tam je většina Ukrajinců a bavím se s nima úplně normálně, protože už tam chodím roky a oni tam jsou taky roky mnozí, takže proti těmhle lidem já nevím, proč bych měl něco mít, jako když nejsme schopni to obsadit sami, ty pracoviště, no tak proč by tu nemohli být, že jo? Víte, ono to je jiný problém, já jsem o tom mluvil v souvislosti s IKEA. Bavil jsem se tam s jedním člověkem, který tam právě posílá, pracuje v agentuře, posílá ty Ukrajinky, který tam uklízejí a nosejí to nádobí z té jídelně a potom obchodňáku tam uklízejí. A on mi řekl, že oni chtějí tyto brigádníky proto, ty řetězce, protože nemají pracovní smlouvu podle českých zákonů na dobu určitou. Vykořisťují, ano. Ano, a neplatí za ně sociální a zdravotní odvody,
To no, si strhává. To je, že jo, porušení, to je porušení zákona, a o které se ovšem nikdo nestará. Jsme přesně tam, kde jsme. A jsme u těch pracovních agentur, protože ty tohle to všechno dělají. Ano, ale ty měli být už dávno zakázat. Ano, přesně tak. To měl dělat stát přes ambasády, případně konzuláty. Měla to dělat státní firma, protože to je vyložený zotročování lidí, kteří utíkají před ještě větším zotročováním na Ukrajině. Ano, je to, je to tak. To je bohužel jako obrovský problém. Oni teda někteří fungují normálně, já tady znám firmu stavební, nebo tady znám instalatéra ukrajinského, ty fungují naprosto normálně. Jo. Ale tohle je prostě docela obyčejný koloniální vykořisťování, akorát, že okrádají míň než té Ukrajině. Že jo, ten jeden Ukrajinec říkal, když jsem se ho ptal, proč jako z Ukrajiny odešel, vždyť je to krásná země, já jsem teda jednou se tam byl podívat, pracovně s kolegou, to, co jsem teda viděl v tamním průmyslu, no to bylo něco šíleného. Jo, ale on říkal, no já jsem sem nechtěl jít, ale jako u nás bych na ně dělal zadarmo. Oni je tam skutečně odírají neuvěřitelným způsobem, ty lichváři, co jim tam platí všechno. A to je přesně to, o čem mluvím, jako ukrajinský učitel by určitě radši učil na Ukrajině, než prodával u nás v hypermarketu. Tak máme tady telefon a další, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Ano, já jsem Oskar, je mi 12 let, jsem z Prahy a vím, že teda můj věk není úplně jako dobrý na to, abych poslouchal takovýhle rádia, ale proč? Strašně já to poslouchám a strašně vám fandím, ale narazil jsem ve vašem živém vysílání na slovo, které jsem nepochopil, a to je slovo Havloid. Co znamená slovo Havloid? Havloid, to je člověk, to jsou takhle, já tomu říkám pražská havlérka. Já to Havloida moc nepoužívám. A v podstatě je to zájmová skupina, která se odvíjí od lidí navázaných za bývalého prezidenta Havla, a jsou to většinou lidé, kteří mají blízko k cizím zájmům, německému a sudeťáckému revanšismu, globálním lichvářům a podobně. Čili můžu použít slovo Havloid v podstatě jako synonymum slova vlastizrádce? No, tak vlastizrádce to je právně jinýho, definovaná záležitost, ale jsou to lidé, kteří posluhují cizím zájmům. Nemusí to být vždycky vlastizrada, ale typický příklad, já jsem zažil na své kůži, že jo, ze mě udělali blbce, když teda vznikl Úsvit, jak se tomu říkalo, proboha, Národní jednota nebo něco takového. Jo, něco takového. No a to vlastně ovládala Wolfová, že jo, která tedy samozřejmě to zkoučovala tak, že společně s Bártou, že jsme neuspěli ve volbách. No a teďko tatáž Wolfová, která je typickou představitelkou levicové části pražské havlérky, vytvořila vlastně ten spolek Volná platforma, tuším se to jmenuje, kde ze sebe volný dělal blok, Vlbce volný. Takže to jsou přesně tito lidé, oni jsou někdy velmi mazaní, projevují se v médiích, vytvářejí, řekněme, falešné vlastence typu Volného, typu Janečka a podobně. A to je obrovský problém, protože jsou infiltrovaní v celé společnosti a vlastně od prvopočátku fungují, řekněme, v cizím zájmu a hlavně, aby to sypalo. A já bych dodal. Ještě jsem se chtěl zeptat. Ještě vydržte chvilku, já bych vám ještě dodal k tomu, kdo jsou to taky Havloidi, mimo jiné toho, co říkal pan Koller. Jsou to lidé, kteří dělají z Václava Havla nikoli v člověka, ale Boha. No, dělej to je to, co bylo kdysi v Sovětském svazu, že? Ano, přesně Stalino, tak. Kult Stalina. Já když vydali Havlovi sebrané spisy, tak jsem propukl ve smích a říkal jsem ano, a přesně to dokončili. Stalinův kult, tak máme Havlův kult. Jo. Přitom, co byl Havel, že jo? Vožralej, sfetovanej, sprostej, sexuálně ujetej slouha cizích zájmů, který pocházel z rodiny opravdových teda kolaborantů, kteří posluhovali Němcům za druhé světové války. A nechválně známý George Sereš sám uvedl, a jsou na to dokumenty, fotky, já ty fotky mám někde v archivu, sám se vytahoval, že on,
když už uvedl a prosadil na prezidentské křeslo s Čaputovou na Slovensku, tak se holedbal veřejně, že po českém prezidentu Havlovi, kterého taky instaloval do funkce prezidenta, se mu to povedlo i v druhé části republiky. A tomu bych věřil, ta úroveň je zhruba stejná, akorát asi Čaputová možná není tak vůžralá a svetovaná. Tak, takže vážení, odpověděli jsme na otázku, já se s vámi loučím, protože jsou tady další. Děkuju, a těšilo nás, že jsem zase slyšel mladšího člověka, který se nenechal zblbnout. Toho člověka skutečně potěší. Držme si palce, aby takových bylo víc. Přesně tak. Já mám taky moc držím palce, právě že u nás třeba ve třídě vůbec takový nejsou. Ale občas se to oni objeví. Oni se proberou. Občas oni se objeví. Mně už občas píší i středoškoláci na mail, že nás taky poslouchají. Ono se to mládí začíná probouzet. Dyl mu to trvá, ale začíná se probouzet. Až... To je dané neskušeností. No, za prvé silnou mediální masáží, ohlupováním a špatným školstvím a samozřejmě i špatným vlivem ve školách některých vybraných žáků, kteří jsou z rodin různých lokálních lichvářů a pražské havlérky, ale to ono, jakmile ti mladí dorazí do reálného života, tak zjistí, že ono to není až tak, jak si to mysleli. Ve chvíli, kdy přijdou jaksi ze školy do reality, tak pokud to nejsou zrovna lidé nějakých zbohatlíků, lichvářů a podobně, tak většinou se nestačí divit a mění názory. Takže držíme vám palce, ještě zajímavý. Jednou hodně zdraví. Takže díky moc a musíme dát zase prostor dalším. Naschledanou. Jasně, moc děkuji za odpověď, naschledanou. Tak tady nám někdo se snažil dovolit, já mezi tím vezmu SMSku. Dobrý večer, pánové, srdečně zdravím. Dotaz sester před odběrem krve dárcům zní, ještě zdráva, napijte se vody a vyhrňte si rukáv. Zkrátka dělají, co mohou. Jinak ano. Děkuji za vaše pořadí. Paní posluchačka Emma. Naprosto souhlasím. Nám se totiž zdravotnictví rozdělilo na dvě skupiny. Na skupinu, která profituje na covidu, což můžeme začít teda u lichváře Chrenka, že, a jeho poskoka a zaměstnance toho, Primuli. Jak se jmenuje, Primuli, správně, toho Vojtěcha, šéfa České lékařské komory Kubek. A jiných, ano, Kubka. No a řady praktických lékařů, kteří si s tou udělali opravdový biznis a doslova dohánějí svoje pacienty a patrně podle mého názoru i ti praktici někteří na tom vydělali 7 místné částky. Já jsem to počítal, je to skutečně reálné. No a pak máme odborníky a sestry v nemocnici. Ty odborníci přicházejí o pacienty za prvé, za druhé se tam musí odkládat nebo odkládají nutné zákroky, různé operace a všichni v těch nemocnicích doslova nasazují zdraví a život na to, aby jiní mohli bohatnout. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, pana Kolera, všechny faktčekry, hlídače pravdy a americké agenty, tady zapetalo vás Zlína. Já jenom jsem chtěla říct, chtěla jsem pochvalit výborný pořad, který máte a že mi absolutně nevadí, že to bylo minule bez dotazu, protože pan Kurier je opravdu vynikající a chtěla bych podpořit mladého, který volal toho 12-letého a jsem ráda, že takový mladí konečně začínají i pro... Ano. Ono je jich víc, já takový znám, jako třeba potkal jsem nějaké učně automechaniky a to byli taky lidi, kteří mysleli vlastní hlavou. Ano, mezi tím učňovskou mládeží je těch prozřevších daleko víc. My jsme tady měli dokonce u nás ve studiu, teda ne přímo v rádiu, ale byl se tady podívat, jeden mladík, učeň, truhlář a hned nám tady něco ze své profese opravil
a ten prozřel taky. Takže... No je to logické, ty lidé se totiž setkávají s praxí, ano, s mládí, ano. A tam to nelze okecat nebo očumět na mobilu. Umíš a nebo neumíš. To dřevo se musí opracovat, zpracovat, dělat ochranný povrch, já nevím, spospojovat u toho auta, když to neopraví dobře, tak to nepůjde. Jo? Takže to jsou lidé, kteří mají blízko k praxi a ta praxe samozřejmě je úplně někde jinde než ty blbosti, keci, lži a propaganda, kterou vidí ti lidé v tom, v médiích. Takže já tvrdím, že máme samozřejmě část blbé mládeže, jsou to hlavně teda frekventanti a absolventi středních škol humanitního zaměření, ale ono se to čistí a já věřím, že ta mládež se nakonec i ta, co není tak myslící a je oblbovaná, že se nakonec aspoň část z ní probere. Tak paní Zapletalová, povídejte dál, my se omlouvám se. Tak jo, tak máte pravdu teda, že opravdu blbí jsou spíš takový ti vysokoškoláci a tady tohleto takový těch humanitárních. Ano, ano. Tady toto. A i když se to nechystá, třeba se to ale netýká tak úplně doktorů, protože tam taky se to musí umět, ta doktořina. No, já myslím takové ty, jak bych to řekla. Všichni víme, o koho se jedná, třeba genderová studia a podobně. No. To jsou ty nejdůležitější, bez kterých bychom nemohli žít. No ano, rozhodně. Tak jo, vynikající pořád. Děkuji moc. Naschle. Naschledanou. Naschle. Tak já bych jenom dodal, že jsou to většinou studenti, jak jste správně řekl, humanitních oborů vysokých škol. Protože to, co se tam tak dnes študuje, tak to nemá obdobu. A to ještě nejsme v USA, že jo? Ano, tam to dotáhli na maximum. Tady, tam už zblbli úplně. Píše Marek od Pardubic, jako doplnění k tomu, když jsme tady vysvětlovali tomu chlapci pojem Havloid, tak tady ještě píše doplnění, Havel byl i restituční podvodník a zloděj valut určených pro disidenty. To je pravda, to nebyl jenom Havel teda mezi náma. Tak já jsem to zažil u něj. Já jsem ho neznal, můj otec znal jeho otce a viděl, že je to kolaborant. O tom by mohl vyprávět fotograf Jirka Wolf. Ano, tak ten by mohl vyprávět i o jiných věcech. Přesně tak. Pokud si vzpomínám. Ano. A účastníkem byl Vondra, že? Ano, taky. No, ale nechoďte daleko, i Landovský. Ano, tak já jsem slyšel, že Landovský vždycky, když se probral po opici, když se ožral teda s Havlem a Halíkem, tak se divil, že opálí anální otvor. Tak to jsem neslyšel, to nevím. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Kolere, myslíte si, že pokud by opravdu rozpoutali tu válku s Ruskou federací, že by do ní nahnali i naši armádu? Určitě, protože oni potřebují skupinový útok jako smečka šakalů. A můj doplňující dotaz, tu naši malinkou operetní armádu by tam nahnali těch pár lidí? No, teď jsem to teďko řekl. Oni by tam nahnali především ty naše speciální jednotky a výsadkáře, což je pár set lidí, no a ten zbytek, jak by co šlo, no ale já si myslím, že by to udělali docela s klidem, protože oni potřebují právě tu mezinárodní účast, aby to nevypadalo jako vyloženě americko-imperialistická válka, to jsme viděli i v tom Iráku a Afganistánu, ty naši vojáci tam v zásadě byli nesmyslně. Ano, ale už předtím. Těch pár stovek vojáků tam bylo zbytečných, výsledek žádný, stálo nás to miliardy, ano. Ale ty tam byly deklarativně proto, aby to byla mezinárodní mise. Ano, aby tam byla ta česká vlaječka. Když tam bylo asi 30 států, některý tam měli dva vojáky, když jsem koukal na seznamy. Ale doplňující otázka, když jsme měli v čele rezortu obrany toho herce, toho jak on se jmenoval, Stropnický. No, to byl největší hambář. Že? On tady, pak se to teda ututlalo, a on tady chtěl zkusit podle zákona, protože i u nás máme branou povinnost, co se týče mobilizace. On to chtěl zkusit, aby viděl, jak to dopadne, pak od toho radši ustoupil. Nemyslíte si, že by to zkusili i tihleti umělci, že by tady zkusili vyhlásit
všeobecnou mobilizaci? A jak by to asi... Schopni toho jsou a ze zákona to udělat můžou. No právě, ale jak by to chtěli dosáhnout? No to nevím, protože co já vím, tak někteří teda záložáci 50 a víc, tak mají ještě povolávací místa na Slovensku. No právě. A ne, nebo... to je tak zanedbaný a ty lidi by se jim asi do toho opravdu nehrnuli, kromě nějakých psychopatů a idiotů, jo. Nebo nějakých blbů, které by zaplatili a podstrkovali jim někde pervitin, jo. Takže oni to logicky ustoupili a myslím, že ani mladí nejsou tak blbí, aby se sebe dělali kanonen futr pro to, aby nějaký Kolomojský nebo Babiš byli bohatější. Hmm. Další telefonát máme. A hovor byl ukončen, sice byl z Německa, ale ukončen. Tak a to asi kdo by to mohl být? No, ano. Takže když tak zavolejte znovu, vydržte chviličku, než domluvíme vždycky. Tak já zatím vemu další dotaz. Dobrý večer, pane Kolere. Myslíte si, že by opravdu Rusové použili, kdyby byli napadeni, jaderné zbraně? Vždyť by museli vědět, že to je konec planety, ptá se posluchačka Julie. Tak to je omyl, konec planety by to nebyl, byl by to konec Evropy. Konec Evropy určitě, ano. Jako tak. V Africe by to moc nespadlo, že jo? Nebo v Latinské Americe, nebo v Austrálii, pokud by Austrálie nebyli tak blbí, že by se do něčeho zamíchali. Mm. To by byl konec Evropy, to znamená vlastně té bílé civilizace. Existují dvě světové velké civilizace, což je Čína a okolí a což je Evropa. Tak. No a oni by nejradši obě tyto civilizace zlikvidovali a udělali ze všech lidí otroky. Jo, a že Rusové by byli k tomu nuceni, no pokud nechtějí kapitulovat, tak jim nic jiného prostě nezbude. Ta situace je skutečně taková a banda z NATO EU dohnala situaci tak na ostří nože, že skutečně není jiné cesty. Tak byl tady už dvakrát ten telefonát, dvakrát to někdo vytěl, tak já to zkusím tam zavolat, aby... Tak teďka tady je, tak to vemu. Dobrý večer, konečně se slyšíme. Můžete hovořit? Haló, můžete hovořit? Zase nás někdo poslouchá v rádiu a neposlouchá nás v telefonu. To je tak, když tam je zpoždění půl minuty. Takže... Jo, no ale to by volalo od zálej z Německa. No, tady mám... Půl minuty mám... nemáte ani do Ruska. Ne, tady je zpoždění u vysílání do toho, protože to, co tady vysíláme, tak do éteru jde se zpoždění. To je i u televize a u všech elektronických médií. No, tak já mezi tím odpovím ještě na jednu otázku, tady jsem si ji napsal, ano. V rychlosti vypnutá a nevypnutá jaderná elektrárna. Ono je úplně jedno, jestli tu elektrárnu vypnete nebo nevypnete. Když se trefíte a rozbijete reaktor, tak je to úplně fuk. Já tady mám na to taky jednu otázku, já ji přeskočím, tady je. Dobrý večer. Pánové, co říkáte na to, že jsem se někde dočetl, že v případě vypuknutí vojenského válečného konfliktu česká vláda vůbec nezajišťuje obranu jaderných elektráren vojensky a přitom by stačila parta dobře vysvědčených teroristů a jaderná elektrárna by lítla? No to má pravdu ten dotyčný nebo dotyčná a to je jednoduché, protože o strahu jaderných elektráren zabezpečuje soukromá bezpečnostní služba bratra Víta Bárty. Aha. Velký biznis, určitě poctivě udělaný, takže místo toho, aby tam byli vojáci, tak tam je nějaká banda vechtrů. Jo, tím bych začal. A takhle jaderné elektrárny celkem asi neatakují teroristi, tam by přiletělo něco z vrchu, no a vzhledem k úrovni naší protiletecké obrany, tak není o čem se bavit. A myslím, že ani to, co nakoupíme a to, co máme, by nám v takovém případě nepomohlo. A navíc dotávám já k tomu dotazu. Četl jsem někde, že Rusové mají nějaké ty supersonické zbraně, které zaprvé nejdou zachytit radarem, protože jsou tak rychlé, že to ulítne, a za druhý nejdou sestřelit. No, to je v podstatě realita, tam je ta pravděpodobnost zasažení velmi malá, ale on by na to mohl stačit i obyčejný kalibr, který by přifrčel od někať. Jo, ale jako nemyslím si, že je třeba na atakovat jadernou elektrárnu, tady stačí atakovat takovou pražskou vodárnu a nebude vědět celá republika, co dělat dřív, jo, nebo atakovat spíš nějaký rozvod elektřiny. A máte
Co se týče Němců, no tak stačí, aby se Rusové trefili do těch transformátorů, které nejsou na hranici, a Němci budou muset zjistit, že jaksi solární energetika v noci nefunguje. No, kdyby to trefili k nám, tak jsou Němci bez proudu. No, ještě no takhle, k nám, k Francouzům a k Polákům. Že? Tak poslední dotaz, protože se nám blíží konec vysílání. Dobrý večer, pane Kolere. Jestli pak už změnili parlamentní listy názor a zvou vás, nebo zveřejňují vaše články? Ne, před 2 roky už jsem tam dostal trvalou stopku, to už to tam totálně ovládl lichvář Valenta, že jo, majitel kasín. Jenom bych připomněl, že Babišova vláda v rámci pomoci podnikatelům vydatně pomohla několika kasínům, což je teda ukázka, protože kasína, jak známo, teda slouží jako hrabárny peněz, ale což je méně známo, ale potvrdí vám to každý policejní specialista, tak kasína a velkoherny jsou především pračky peněz z narkomafie. Těm jako poskytuje naše vláda finanční pomoc v době, kdy lidi nemají na elektřinu, kdy lidi jsou likvidovány firmy covidem, tak se cpe finanční podpora do kasín, jako schválila to, pokud si pamatuju, teda ještě Babišova vláda. Takže jako chce, jestli někdo je teda narkomafián a potřebuje vyprat peníze, tak má určitě podporu od našich politiků. Takže to byl poslední glosa skvělého Martina Kolera, vážení přátelé. Pane Kolere, já vám ještě jednou dvojnásobně děkuji. Za prvé za skvělý pořad a za druhý za ochotu, že jste dneska přišel, když jsem vám řekl na poslední chvíli. Helejte se, já myslím, že to Rusko bylo třeba udělat. Takže tak, já to dotáhnu na papírovou podobu a pošlu vám to, protože lidi potřebují vědomosti a argumenty. Ano, ano. Jenom poslední informaci, co jsem se dočetl o přestávce. Samotná ukrajinská analytická skupina ministerstva obrany vydala v Ukrajině, v Kyjevě, v novinách, nebo zveřejnila informaci o tom, přesně to, co jste říkal, že je velice nepravděpodobné, že by Rusko podniklo agresi vůči Ukrajině. Že na to prostě nemají. Takhle, oni kdyby samozřejmě šli do tvrdého nasazení, tak by na to měli, kdyby použili jaderné zbraně, to by smetli Kyjev a tím by to skončilo, že jo? Protože v Kyjevě je centrum vlastně těch sfašizovaných band ovládaných globálními lichváři. Ale jako Rusko na tom hlavně nemá zájem. Nemají zájem, přesně. Tam není o tom, že nemůžou. Oni by teoreticky i mohli. Ale proč by to dělali? Vždyť jsem to tady jasně vysvětloval, co by z toho měli. Rozkradenou, zuboženou zemi, to tam budou ty Ukrajince živit. Tady teď je živí tím, že nechávají krást jejich plyn a rop. No, pro kvůli tomu vznikne. Ale tady bylo jenom ten fakt, že samotná analytická skupina ministerstva obrany Ukrajiny ano, ale nesouhlasí s agresí. Oni to vysvětlili tak, a tím bychom měli skončit. Oni to vysvětlili tak, že Rusové na to nemohou. Nejsou schopni. Totiž tady se můžeme těšit, protože si nevypukne válka komedii na téma, jak hrdinský Biden a neméně hrdinští ukrajinští vojáci sloužící globálním lichvářům a fašistům zastrašili Putina, že si na ně netroufl. To nakonec bude závěr, takový řekl bych kundrovský závěr. Ano, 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 to asi to tak dopadne. Takže, pane Kolere, ještě jednou díky. A přeju dobrou noc. A ten článek mi pošlete. Bylo mi ctí, byť to po mně začal opakovat lichvář Babiš, tak říkám stále, bylo mi ctí a rád se s vámi opět setkám. Děkuji. Pošlete mi článek, zveřejníme okamžitě. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s opět skvělým Martinem Kolerem. Já se s vámi taky loučím. A přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia dnešní líbily. No a zítra se budu zase těšit na slyšenou v 19 hodin ze studia Beta. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.